Tady je tajný tvůj body count, nebo ne? A? OK, aspoň přibližně? Nebo je to úplně, úplně tajný? Já vám to klidně řeknu, že potom s ním začala chodit Mína a potom s ním začala chodit Laduška. Ne! A já to... Ty kráva. Jakože to byl fakt to, jako extrém. A ještě potom, co jsem vlastně se rozešla s Adamem, tak nejenom, že mu skočila do postele. Se mi stalo v České Lípě poprvé za 10 let vystupování se mi stalo, že týpek hodil z 5. 6. řady plný prostě kelímek nějakýho piva nebo něčeho. Řešili jsme to stejně, kdo to hodil, pojď na stage. Že to právě nebyly vůbec rány. No, a když říkáš, že teď jakože máš modře. Ale tak... ona ta holčina, ta Peťulka, tak já mám i natočený video, kde je záběr na ten její zadek. A ona tam má vyloženě prostě jako fakt modřiny. Jako podlitý, úplně jako fakt šílený. Jo, jo. Ty jsi s ním mluvila? Já ho znám ještě před Clashem teda. Ne, holky, dejte drbu. Koně, vypni kameru, jdeme drbu. Takže. Ahoj, já vám přeju krásný den. Vítám vás u dalšího podcastu Tělo na tělo s úžasným Erikem. A ještě úžasnější Natálkou. Jdeme na to. Dneska jsme rozebírali, co dělá Kafu, když jí někdo pošle škaredou fotku, ale musí ji ohodnotit. Taky jsme řešili, proč se Kafu těšila na review a co jí měl ukázat. Taky, jestli jsem jí to ukázal. Co všechno hodnotí na přirození kluků, kteří jí to posílají? Jaký zhodnocením pomáhá přítel? Proč po ní chtěl týpek, aby ho ponižovala? Proč si týpek zavřel přirození do klece a natáčel jí to? Jak reagovala na výzvu od Ricky Fane a proč by nešla do kleše ani za několik milionů? Jaký měla vztah s Adamem Kajumem? Proč byl veřejný rozchod s Kajumem složitý a v čem to bylo nejtěžší? Mína i Laduška chodili s jejím ex? Jak vzniklo to, že po rozchodu s Kajumem se s ním vyspala Laduška i Mína, i když byly Kafu kámošky? Jaký vznikly modřiny na ruce po fackování pozadku? Za kolik by šel review do Clashe nebo do Red Face? Kafu znala Tadeáše Veselého ještě před Clashem? Jaký byl? Proč jezdil Tadeáš v rozpadlý oktávce, když má bohatého tátu? Proč Natka chtěla do podcastu na rovinu, když zjistila, že tam má být host Tadeáš Veselý? Jaká je přítelkyně Tadeáše Veselého? Kafu ji zná od 14 let a řekla nám víc. Příběhy s politikama, který údajně sahali na zadek, teď je si Kafu, anebo tý přítelkyně Tadeáše Veselýho. Jaká kámoška k ní přišla domů a před ní začala Kajumiho kouřit, protože řekla, že se jí líp usíná pod peřinou. Jaký má Kafu body count? Natka a Erik se hádají, jestli body count má smysl. Samozřejmě, že nemá. Samozřejmě, kluka. Že Takže to a mnohem víc na našem Hero Hero Tělo na tělo. Čau. Anička Hamanová, alias Kafu. Vítáme tě v našem podcastu. Ahoj, Anička. Ahoj, čau. Já hned ze začátku musím začít otázkou, co tě živí. Všichni víme samozřejmě o tom, že děláš OnlyFans, ale je to tvůj hlavní příjem? Teď momentálně jo. A už delší dobu, nebo jak dlouho to vlastně trvá, co působíš na OnlyFans? Tak já mám OnlyFans rok. OK. Teďka to bude rok. A to, já jsem předtím, já teda ještě studuju k tomu. Mhm. Takže já jsem předtím vlastně měla 3 práce ještě ke studiu, protože od 16 bydlím sama. A tak nějak jsem se dostala k OnlyFans a od té doby mě živí jenom to. Teď jsi mi normálně sebrala vítr z plachet, protože třeba tady to jsem, já jsem se snažil dělat fakt jako poctivou rešerši, ale to, že bydlíš od 16 sama, že jsi dělala 3 práce, to jsem nikdy neviděl. No to nikdo neví, no. Tak můžeš nám dokonce trošku víc rozvinout, proč 3 práce a proč od 16 sama? No, já mám rozvedený rodiče okay. A měla jsem takovou těžkou pubertu. Vlastně já jsem se s mamkou odstěhovala do Kolína a měli jsme mezi sebou taky nějaký hroty a ona se ode mě odstěhovala i se ségrou, našla se novou práci a odstěhovala se na Vysočinu. A já jsem zůstala sama v Kolíně. Okay. V těch 16 letech. V těch 16 letech. A tam jsem bydlela půl roku do 17 a pak jsem se vrátila k tátovi do Prahy. Jenomže jeho přítelkyně mě neměla ráda a nechtěla mě u nich doma, takže jsem šla do svého bytu tady v Praze. Takže od 17 bydlím v Praze. A kvůli čemu tě neměla ráda? Kvůli OnlyFans? Ne, já jsem si OnlyFans založila až před rokem. Mě je momentálně 21. No a neměla mě ráda, nevím, tak tam bylo asi jako víc důvodů, že jo. Táta, když jsme byli jako spolu, tak víc času trávil jakoby se mnou, takže asi já nemyslím, že žárlila nebo... Jakože trávil ten čas s tebou, že byl správný otec? No. A to vadilo a jí to vadilo právě, protože jí se moc nevěnoval v tu dobu, že jo. Pokud to cháp, samozřejmě tam těch neznámých je strašně moc, ale v momentě, pokud byl natolik správný otec, že se ti chtěl věnovat a věnoval se ti, tak proč pak dal na tu svoji přítelkyni? Byl tak strašně moc zamilovaný, nebo ty sdělala třeba nějaký problémy a tím jsi to podpořila? Vina je já samozřejmě na mojí straně, já jsem byla docela jako kvítko. Tak já vypadám jak andílek, ale já jsem byla docela jako... Démon. No, hrozný. Co jsi dělala? Tak a tak, strašného. To je asi jedno, radši.
Ale to, že jsem vlastně šla bydlet do té Prahy takhle sama, tak to ještě jako podpořilo, protože samozřejmě prostě jsem tady pohltila Praha a to a bylo to ještě horší. A mohli za to, jako, já nevím, dejme tomu třeba kamarádi, který jsi tady našla? Nebo který jsi tu měla? Já si myslím, že hodně, ale zase taky nebudu to svalovat úplně na kamarády, protože kdybych to jako nechtěla dělat, tak to nedělám, že jo. A necítíš se teda vůbec jako oběť nějaký svý party nebo něco? Víš, že to, co jsi všechno udělala, bylo jako vědomě a byla jsi prostě vědoma toho, co děláš? Jo, byla jsem si toho vědoma, no. Byla jsi prostě démon. Tak taky se tomu tak dá říkat, no. A s rodičema seš už v pohodě, nebo ne? Jo, teďka už jo. Já jsem, když mi bylo nějakých 18-19, tak jsem se jako uvědomila, že bych se mohla trošičku jako dát dokupy. Takže sama jsem se jako odhodlala a musela jsem všechny odstřihnout a to. Taková očista to byla. Takže už nejseš ani ve styku s nikým z týho minulosti? Absolutně. Já si myslím, že kdybych byla, tak jsem jakoby někde jinde teďka. A jaký mají názor na to rodiče, na to, co děláš? Myslíš teďka OnlyFans, nebo? Jo, no. Tak moje mamka, tak ta mě podporuje ve všem. Jo, ona řekla, že prostě je to můj život, ať jako i tím vlastně, že si se mnou prošla fakt jako peklem, tak už prostě řekla, hele, dělej si, co chceš, hlavně prostě, ať pak jako ty z toho nejsi špatná, ty nemáš zkaženou budoucnost. No a můj táta, tak tomu vlastně jsem to všechno ukázala ještě předtím, než jsem si to založila, prostě ukázala jsem mu fotky, všechno, jak to bude vypadat, co tam budu dávat a tak. A řekl mi, že jako je to, dokud to budu držet takhle, dokud nebudu vyloženě jako točit prostě... Porno? Já jsem nevěděla, jestli to můžu říct. Vypípáme všechno. tak je to v pohodě. Tak jako... A co tam dáváš? Fotky. Co je už jako hranice? Ne, já neukazuju bradavky ani své přirození. Tak. Počkej, takže teoreticky, samozřejmě jako s nějakýma uvozovkama, tak ty tam nejseš ani nahá? Ne. Jakože nikdo reálně jako nemůže... Nahá tam třeba jsem, ale není tam nic vidět, protože já jsem jako toho názoru, že kolikrát je to víc, než jako ukázat všechno. Víš, jako dáš si do Google ženský přirození a vyběhne ti XY fotek, vyběhne ti spousta jako videí zdarma a takhle. Ale takhle tady je jako větší prostor pro nějakou tu fantazii a je to takový decentní a ke mně by se to ani podle mě nehodilo jako roztahovat jako úplně nohy a tak. To znamená, že vlastně fotky a videa, které nahazuješ na OnlyFans, by teoreticky prošly i na Instagramu? Že na Instagramu máš jako spoustu? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že by prošly. Jako to, co mají některé určitě jako influencerky na Instagramu, jako zadarmo to mi přijde. Že vlastně je to něco, za co by ostatní mohli přesně. Se nechat zaplatit. Myslím si to. Neší. Mimochodem, proč ty nemáš OnlyFans? Protože ty jako modelka máš milion fakt krásných fotek, kde... Neříkám, že jsi jako nahá, úplně nahá, ale máš tam přesně něco takového. Na tom se dá strašně vydělávat, já bych holka, já to dělám hrozně, na rovinu. Ale to je právě to, proč jsem do toho šla, protože proč toho nevyužít, že jo? Když to stejně jako vlastně ve finále lidi nahodí. Já to beru jako super jako možnost vlastně vydělat peníze a pak je někde otočit, víš? Jakože to je ten můj jako hlavní jako plán, ne prostě... Tady si vydělat několik set tisíc a pak to všechno utratit v pařížský, že jo, jak většina holek. Klasika, prostě přijde jako nesmysl totální, nechápu to. A mimochodem, proč teda vlastně nemáš? No, odpověděla. Tak jako jsem my s modelka a ti návrháři by to pořád jako to není takové to dobré světlo na OnlyFans, takže nevím, jak by to brali, jestli by mě chtěli na přehlídky. Jakože v my světě by to mohl být problém. Přesně tak. Nemyslím tak si, no. Myslíte si, že, což je otázka na obě dvě, že třeba časem, já nevím, za 5, 10, 15 let by to mohlo být už braný jinak, že by se na to mohlo nahlížet jako na něco, co víceméně koresponduje s prací ukazování těla? Tak já jestli... myslím, že jo, protože v zahraničí už to takhle berou. Že i modelky, které jsou třeba misky, mají OnlyFans? Jo. Což znamená, že by teoreticky to pak mohlo házet lepší světlo na vás, na holky, který fakt jako vyloženě působí na OnlyFans, je to tak? Já si myslím, že jo, hlavně jako ono původně to OnlyFans nevzniklo jako za účelem dávat tam takovýhle fotky a takovýhle videa. To nebylo kvůli erotice? Ne, tak ono původně, co teda já vím, jaký já mám informace, jako zase úplně dopodrobna jsem to nezjišťovala, ale to měly vlastně fotografové nebo modelky a dávali tam svoje jako fotky a takhle a nebylo to jako vůbec jako myšlený jako eroticky. Takhle. Že to bylo jako vyloženě jako na jejich jako práci, aby za to jako měli placeno, za umění.
Ne za... Já celou dobu žiju v tom, že to je prostě jako od začátku myšlený jako stránka na erotiku, sexuálitu. To je úplně to samé jako Patreon, že jo, a tady tohle. Patreon, to je vlastně to je Patreon to Hero Hero, ale tím pádem i OnlyFans je vlastně to samé jako Hero Hero a Patreon. Až na to, že tam můžeš teda mít ten explicitní obsah, který nejde mít na Hero Hero. Je to tak, no. To je crazy. Je to stejný. Mimochodem, ještě než jsme začali natáčet rozhovor, tak se řešilo, že na OnlyFans, kdokoliv bude s tebou na fotkách nebo na videu, tak musí mít prostě vyfocenou občanku vedle obličeje, aby se vlastně prokázala totožnost toho člověka. Tak když s někým fotíš nebo točíš, tak vždycky fakt musíš přijít za tím člověkem a říct mu jako o tu občanku, nebo může se stát, že tam máš třeba fotku s někým, u koho tu občanku nemáš ofocenou a je tam, a po případě, co by se stalo? Já tam teda jediný člověk, se kterým tam mám fotky, je Xolakis. OK. A ta jakoby OnlyFans má, že jo, ten účet, takže stačí jenom, když jí tagnu a nepotřebuju tam nic jako... Tím, že už ona je tam sama zapsaná a má tam logicky asi vyplněný veškerý údaje. A dokdy máš v plánu dělat OnlyFans? No, tak asi, jako co to půjde, no. A jako myslím si, že až budu mít nějaký určitý věk, tak to nikoho nebude zajímat a hlavně taky si někdy chci založit rodinu, že jo, a úplně jako neplánuju jako mít jako mimčo a fotit fotky na OnlyFans, to není úplně fajn. Co kdyby ti tvoje dcera řekla, že chce dělat OnlyFans? Co bys jí na to odpověděla? No, tak já proto mám určitý jako pochopení tím, že to dělám jako... Nemyslím si, že to je jako něco špatného. A kdyby chtěla dělat víc explicitní obsah než ty? Snažila by se jí to nějak rozmluvit? Já bych jí určitě vysvětlila, jaký to má rizika, aby si to sama prostě několikrát uvědomila, ale rozhodně jí to jako nebudu zakazovat, protože já třeba sama jsem člověk, kterýmu když někdo něco zakazuje, tak ještě o to víc to jde a prostě udělá to, že jo. A to si nemyslím, že je úplně jako ta správná cesta, takže určitě bych jí to vysvětlila, řekla bych jí, hele, ještě si to promysli, ale samozřejmě je to na tobě, jako je to tvoje budoucnost, že jo. Nemůže si to založit před 18 a v 18 člověk má být nějakým způsobem dospělej, takže už jako je to její rozhodnutí. Ty to máš rok, to znamená i ti 21, takže jsi to založila ve 20. Mm-hmm. Myslíš si, že kdybys to založila, dejme tomu třeba už těch 18, takže by si tam nahazovala jako v nějaký jako peprnější obsah? Ne, myslím si, že bych tam nahazovala úplně to stejný. Dělala jsi někdy třeba to, že si klukům posílala fotky, ať už ve vztahu, nebo víme, o jakých fotkách se bavíme. Jo, dělala jsem to. Dělala jsem to, když jsem byla hodně mladší. A to bylo takový to období Snapchat a tohleto. Ale dělala jsem to jenom chvilku, pak jsem s tím přestala, protože pak to. Pak už to bylo takový jako. Zjistila si, kolik nebezpečí. No, pak jsem se uvědomila a říkám, ne, to ne. A zneužil toho někdo někdy, že by třeba jen kolovala někde nějaké fotky? Ne, to se mi nestalo. Naštěstí, díky bohu. A jednou teda mi to jeden klučina třeba po X letech mi to jako poslal. Hele, podívej se, co mám za video, a to jako pohrozil mi, že to někam dá. Ale já jsem to jako úplně vyignorovala, nic se nestalo. Jakože jsi to fakt jenom vyignorovala? Nepohrozila jsi mu tím, že třeba nevím? Vůbec nic, já jsem si to zobrazila, říkám, dobrý nasrat a nebudu to řešit. A to ani se nestalo. Dá se reálně je možnost, že když někdo bude mít vaší fotku, a nebo video, a vy mu nedáte samozřejmě souhlas na to, aby to někde zveřejnil a zveřejní to, dá se napadnout takovýhle člověk, nebo ne vůbec? Nějak se to napadnout dá. A je ale... šance na úspěch? Tak já si myslím, že asi určitě, ale já to nějak, jako samozřejmě spousta lidí už moje fotky jako líkla ven, ale já to beru jako formu reklamy prostě, že jako aspoň to. Teda teďka se mi stalo, koluje internetem nějaká fotka, kde je jako holčina vyfocená ze zadu právě jako bez kalhotek, je to nějaká blondýnka a oni si lidi myslí, že to jsem jako já, jo. A teď já na to koukám a říkám, právě jsem to ukazovala, jsem to příteli a říkám, podívej se, že to si fakt jako myslím, že to jsem já, že to. A nebo mám třeba fotku v kalhotkách, která je focená jako ze zádu, jako ze spoda. No a někdo normálně ve Photoshopu oddělal ty kalhotky a normálně tam prostě jako nasadil nějakou fakt? Jo, úplně random. A teď já jsem na to koukala a říkám, to snad není možný, že ty lidi jako, ty jsou až takhle kreativní. A to by to někdo přeposílá, nebo to jako nacházíš na nějakých jako stránkách? Hele, tak já to ani nehledám, protože to bych na tím musela strávit nějaký čas a to moc jako ne. To mě to občas někdo pošle na Instagram, tak na to koukám, říkám si, jo, tak dobrý, já zase jdu dál.
Stalo se ti někdy, Natálko, že by někdo tě vyhrožoval třeba tvýma fotkama nebo videama? Hele, jednou se mi stalo, že jsem bydlela s přítelem. Aha. A už to bylo v takové fázi rozchodu a vyfotil mě nahou v posteli, ale já jsem jako jenom ležela, byla jsem na mobilu po vaně a on mě jako na schválu vyfotil. Hodně zblízka. A potom po rozchodu mi to poslal a napsal mi, že jestli to chci řešit a vyskakovat si, tak ať si dávám pozor. A to se řešilo přes policii už, no. A dopadlo to? Potom už se to nějak uklidnilo, on všechno smazal, vymazal i video, které dal na sociální sítě, kde teda nebyla moje vagina. Je docela sviněrné to. Ale všechno smazal, no. Měl strach z policie asi. To se jako nedivím, ale nechápu teda upřímně jako kluky, který to dělají. Čímž se nechce sbytat Andílka. A že ještě takhle jako dopředu přemýšlel, že jo, aby na mě něco měl, tak mě vyfotil nahou. A vy jste měli asi nějaký jako hrot a nebylo to klidný, proto chtěl mít zásobě nějaký jako eso v rukávu. To by nikdo nikdy teda, i krom tady toho jednoho, který ti to jenom poslal, tak ti nikdo nikdy nevyhrožoval, že má na tebe něco. Ne. Ani konverzace třeba na tebe nikdo nevytahoval? Nebo jako stalo se ti někdy, že by ti někdo chtěl ublížit v rámci toho, že jsi prostě známá a že má na tebe něco osobního, ať už přímo zprávy nebo jo, fotky, tak nějaký lidi, jo, ale já fakt já tady tyhle ty věci nějak, já na to nereaguju, prostě já si myslím, že jako, ignore, když to vytáhne, tak to vytáhne, no a tak jako. To je hustý. To je hustý, jak jsi srovnaná s kontroverzí. Jsem dost, no, jako. A ani v soukromém životě tě to netrápí? Hele, tak samozřejmě občas prostě mi přijdou nějaký takový ty jako návaly, kdy si člověk řekne, teď je toho na mě fakt moc, že třeba nevím, jako projíždím nějaký ty komentáře a tohleto, ale to je vždycky jenom takový chvilkový stav. A pak si řeknu stejně, ono, kolikrát se stačí podívat právě na ty komentáře a rozkliknout si vždycky ten profil toho člověka. A to už ti řekne úplně všechno, to už pak jako vůbec nemá smysl jako se o tom dál bavit. A co by se dělo, kdyby tě hrotil někdo, kdo není anonym a je to prostě konkrétní osoba a byl by třeba známý? Dejme tomu, já nevím, třeba zrovna u nás na rapové scéně je moderní, že jakoby rapeři si berou do huby strašně moc lidí. Tak kdyby se objevil někdo, kdo by byl relevantní, že by fakt měl čísla, nějaký jméno a tak dále a chtěl by tě jako napadnout a nevím, a hrál by to třeba na morálku nebo nějakou jakoby slušnost a tak dále a chtěl by tě takhle napadnout, brala bys to stejně jako u toho anonyma, že bys byla jako silná a nenechala by se zlomit, anebo cítíš, že tam už by to mohlo být horší pro tebe? Hele, tak já fakt jako na většinu tady těch věcí jako nereaguju. Jednou mě nějaká holka, nějaká pornoherečka vyzvala do kleše. A já jsem právě říkala, že jako na to vůbec nebudu reagovat. Pak jsem si řekla, dobře, tak jako spousta lidí mi psalo, teda jestli tam jdu, nejdu, tak jsem prostě hodila na TikTok vyjádření, že prostě já se nefajtím, že prostě nejsem holka, která by šla jako do toho, že k mý personě se to absolutně nehodí a že prostě nic takového dělat nebudu a to bylo všechno. Předevčírem se ti stalo to stejné. Teď jsem právě to chtěla říct, že předevčírem, jak byl Red Face, tak my jsme vlastně po zápase, já jsem vyšla z klece a vůbec jsem nějak jsem to nevnímala a nějaká holčina tam vběhla a znáš jí? Já vůbec nevím, kdo to je. Mm-hmm. Já jsem si pak jsem našla to video z té akce na TikToku. A ona sama to tam dala tady tohleto video, takže zřejmě jakoby asi šlo to se jako zviditelnit. Mm-hmm. Ona tam jako začala jako rozhazovat, že ona má čísla, ona má všechno a tohleto. A pak jsem se podívala a měla na TikToku třeba 10-12 tisíc sledujících. Říkám, aha, dobrý, tak tady už víme, odkud vítr trvá, ne? A co přesně jí šlo. A víš, co to bylo za holku? Nevím, vůbec. Vůbec jako, já můžu to najít, já ani si nepamatuju jako její jméno. A aspoň podle toho TikToku jako byla to nějaká pornoherečka, nebo dělala OnlyFans, nebo prostě byla jenom TikTokerka? Měla na TikToku třeba 10 videí, jako nic obyčejný, moc, prostě tancování, jo, a tak prostě dále. Klasika. Co? Vůbec ale kdyby jsi slyšela, ona to měla úplně neučené, to, co říkala. Jsi to trénovala večer doma před zrcadlem. Jo, to si to musela trénovat hodně dlouho. Jak to jako probíhalo, jako ona tam fakt, jako, že skončil zápas a ona tam naběhla? A ona šla do klece. A začala mě tam jako nějak vyzývat a teď já jsem si toho vůbec nevšimla, mě na to upozornil Frýsku, říká, hele, tamhle tě jako holka vyzývá. A já jak jsem měla, víš, jak prostě jsem měla v sobě ten adrenalin a tohle to všechno. Tak já úplně jsem říkám, tak já tam jdu. A cestou nahoru jsem se jako říkala, zase se jako trošku uklidně, jako jo. Tak jsem tam přišla, vzala jsem si ten mikrofon a říkám, hele, jako já ti gratuluju k tomu, že máš jako čísla, jo, jako já to cením, tohleto, ale já už jsem se prostě k tomu několikrát vyjádřila, že prostě já tohleto dělat nebudu a prostě... A ona tě chtěla vyzvat na fight, na jako MMA že... fight, no.
A já neříkám, jako já jsem to vždycky jako chtěla zkusit, ale prostě neudělám to už jenom z toho principu, že prostě k mojí personě se to nehodí. Mm. Já jsem jako přijmula tu nabídku s tím pleskáním po zadku, protože prostě holky se po zadku pleskají, to je v pohodě. Je to sexy, je to promo, sranda, je to přesně, někdo. Je to show. A jako dobrý, no, ale tohle to asi ne. Proč je nevyzvala teda v tady tom pleskání jako přes zadek, že to by si asi teda přijmula, no, ne, kdyby ti dali dobrou nabídku. Ona tam, no jasně, no, ale ona tam zmiňovala něco, že jako pleskání přes zadek, že to není žádný fight a tak. Říká, ale víš, co bylo vtipné? Co? Prostě ona domluvila, ty jsi vzala mikrofon, odpovídala jsi na to a ona ještě potom dopověděla to, co chtěla. Úplně mimo, že ona to měla fakt prostě naučené a chtěla to ještě dopovědět. Ne. Ale jak to, že se o tom ani nemluvilo, jako, že se to nezdílelo. Že já vím, že jako Red Face celkově neměl úplně tu sledovanost, kterou by asi chtěli pořadatelé. Reálně tam jako by jediný, proč se na to lidi koukali, tak zbyla třeba ty a ani nevím, kdo... Vím, že tam měl být ten Max Green s kolesem snad, no, nebo s kým. No, toho prej unesli, nebo co jsem, no, jsem jako, to jako postřehla. Jak dlouho to je od Red Face? To bylo v sobotu? Dva dny. Dva dny? Tak za ty dva dny se ke mně dostali třeba už tři scénáře, co se stalo. A reálně nevím, jako byly tam, já nevím, možný únosy, přeplácení, zákazy jednomu z těch bojovníků v uvozovkách a slyšel jsem fakt jako tři scénáře. Vůbec nevím, co je pravda. Já taky ne, absolutně. Ani vy jste se to tam jako nedozvěděli? Ne, vůbec, vůbec. My jsme tam byli před tím zápasem asi dvě hoďky a najednou někdo jako, že Max Green jako není, jo. Tak se to tam jako řešilo zatím, že ještě je čas. A pak bylo 7, už to mělo začít ten gala večer a furt nic. No a já jsem to jako nějak moc to, já jsem byla u stolečku tam s tou Peťulkou, s tou mojí soupeřkou. Hmm. A sledovala jsi i ostatní zápasy? Sledovala jsem. My jsme tam celou dobu seděli u stolečku, já jsem pak si jenom odběhla na ten svůj zápas. A já jsem teda ještě potom svým se musela rychle odjet, protože... Jsi hrála v Šumperku, že jo? No, a to byly 3 hodiny cesty, já jsem řídila a byla jsem úplně vyřízená. Nakonec jsem přijela ve 2 ráno. A bylo to šílený, no. Jakože dát zápas? Jasně, tam se asi nevyčerpáš jako fyzicky, že tak tam se mlátíte, není to jako... No, na tu psychiku to bylo šílený, teda já jsem byla hrozně... Jo, já jsem strašný nervák, já mám takový jako malý sebevědomí na tohleto, když to tak třeba nevypadá, já jsem tam úplně omdlívala vzadu a nemohla jsem dýchat, hlava se mi točila. Jsi trenistka? Strašná. Co? Jo, fakt strašná. Opravdu nemáš sebevědomí? Cítíš se třeba lépe odhalená? Sebevědoměji? No, to právě jako ani ne. Mě hrozně pomáhá to OnlyFans jakoby v tom, že mi třeba ty lidi jako píšou kladné věci na ty fotky. A to mi jako... Zvedá to sebevědomí? Jo. Ale jinak, kdyby to neměla, tak si myslíš, že jsi jako taková ta, která o sobě neřekne, že je hezká, že je, no, sexy. No, přesně. Fá, jo, teď já vlastně do té doby, než jsem si založila i to OnlyFans, tak já jsem se ani moc nefotila, protože prostě nepřipadala jsem se hezká na fotkách, neuměla jsem se tvářit, neuměla jsem prostě zapozovat a tak. A prostě nešlo mi to. Já jsem ani, můj Instagram vůbec jako nevypadal, takže bych tam měla jako fotky v plavkách, nebo tak, já tam mám možná třeba 1-2 fotky v plavkách za celou tu dobu a to a jinak nic. Dokážeš teďka o sobě říct, že jsi krásná? No, jako takhle, nemyslím si, že jakoby jsem jako úplně ošklivá, ale zase myslím si, že vždycky jako co zlepšovat. To je nádherná. Já třeba nejsem vůbec na blondýnky a musím uznat, že jsi fakt hezká holka. Že jsi natolik hezká, že se vlastně divím, že jsi vůbec někdy o sobě musela pochybovat. Mm. Takhle. Děkuju. To je jako hustý. Kde vznikl ten problém s tím, že jsi třeba tolik nevěřila? Myslíš, že to bylo, já nevím, třeba v dětství kvůli tomu, že jsi byla na věci sama, nebo jsi měla nějakého špatného přítele v minulosti, který ti, já nevím, říkal hnusné věci, nebo jsi taková ta odechživá a je to součást tvojí povahy? U mě ze začátku to nebylo, do nějakých 14-15 let jsem byla jako i docela sebevědomá. Vždycky já jsem hrozně hyperaktivní, že jo? Takže já jsem vždycky všude musela být a středem pozornosti a tohle. No a pak právě jsem si našla přítele. No a ten jakoby... V těch nějakých 15 letech. 15, třeba. No. A to byl vlastně můj jako první vztah a jako jediný, jako nejdelší. Až teďka jako po těch x letech mám zase další. No a to... A on jakoby... Já nevím, jak to říct. No prostě styděl se za to, že chodí se mnou, neříkal prostě na veřejnosti, nepřiznával to. Říkal, že jsem jeho nevlastní ségra a takhle. Kolik mu bylo? 19 mu bylo. A myslíš, že se jako za to styděl kvůli tomu, že jsi byla mladoučka pro něj v tu chvíli, anebo... Ale já nevím, z jakého to bylo důvodu, ale
jako štvalo mě to, no, protože to furt mi ukazoval nějaký hezký holky a mě to strašně, on mi vždycky, hele, podívej se, ta je hezká, tahle tata má tohle, ty to nemáš a tak. A mě to hrozně, hrozně mě to užíralo a pak už jsem prostě byla úplně, hej. To se asi nedivím, že jsi měla malý sebevědomí, no. To říká frér. A pak vlastně, pak jsme se rozešli a pak vlastně nastala ta nešťastná situace i jako s těma rodičema. Hmm. A tohle to všechno. A pak jsem se propadala hlouběji a hlouběji a už to šlo všechno do háje. A jak dlouho máš teďka vztah? Teďka to mám docela čerstvý. Mám to jako nějaký dva měsíce, ale jsem spokojená, jsem šťastná. A co konečně. Dělá přítel za práci? A je to stripter. Takže je z branže? Cože? Já jsem se právě chtěl zeptat, říkal, nebudu se ptát, řekne, že ne, určitě. Fakt jo. Jo, fakt no. A jak ty narazíš na striptéra? Hele, no, to je takový, já chodím do Solárka, okay. Kde pracuje moje spolužečka, zaříděláme tam spolupráci. No a jednou jsem takhle vyšla z toho Solárka, úplně jako celá spocená, vyřízená, že jo, já jsem potřeba se napít a to, tak jsem se tam vyvalila na gauč. No a najednou tam přišla partička jako fakt hezkých kluků a říkám si, tyjo, tak to jsou Češi, jo, to tady u nás máme, tohleto. Tak jsem tak koukala nenápadně, dobrý, pak jsem se do telefonu, no a oni nějak si rozebírali ty solárka a pak ten jeden z nich se tak jako náhnul a říká, no a tady jako od slečny bude mazání zad v ceně a já jsem se otočila a říkám, tak to budeš mít drahý hochu, ty jo, prostě jako co to je, ty je drzost, ne? No a to a pak jsem odešla, no a dva dny na to mi právě napsal jeden tady to, ten klučina. Napsal mi jako, jen tak nakolik by vyšlo to zmazání těch zad a tohle. A byl to ten, co se tě ptal na to přímo? No, byl to jeho brácha. A to, do toho mi psali vlastně i kluci z té taneční skupiny jako celkově, že by chtěli nějakou spolupráci, že by mě pozvali na show a jestli bych jako za to nazdílela a to říkám, jasně, tak jako není problém. No a tak jsme si nějak napsali, no potkali jsme se a... A už to je. A už to je, no. A jako žádným způsobem ti nevadí to, že se na něj můžou koukat frajerky? A já nevím, můžou se ho dotýkat? Co to je za typ striptéra? Vím, že jsou některý striptéři, na který jenom můžeš koukat a na některý můžeš i šlapat. Hele, oni jsou spíš jako taneční skupina. Okay. Jako samozřejmě je tam nějaká ta erotika. Mm-hmm. Ale tak jako samozřejmě, že když jako... jak to říct, prostě jako koukám na to, jak nějaká holčina sedí na židli a on se tam kolem ní kroutí a jako ty holky samozřejmě na něj šahy, tak já jsem hrozně žárlivá, že jo, a tak jako jasně, jo, žárlim, ale zase na druhou stranu já mám jako taky podobnou profesi, i když sice to není jako kontaktní, ale prostě já nevím, já ho v tom podporuju a to já mu věřím. Že by tě jako nepodvedlo. Jo, jo. A on podporuje tebe. A on podporuje mě. Takže my se podporujeme navzájem a to. A hlavně já vidím, že jeho to baví. On je u té taneční skupiny krátce, asi rok a půl. A to a vidím, jak se posouvá, vidím, že fakt jako se snaží, že se mu to líbí, že ho to baví a takže podporuji ho v tom. A on tancoval nějak i předtím, nebo? Právě, že vůbec, on jako by dělal fotbal. Počkej, fotbalista, takže jenom vysekaný no, tělo, ale no. Prostě umí se hejbat, vypadá dobře a skrz no, to začal no. Dělat striptéra? Jo. Co? A jako proč nedělal fotbal, jakože nebyl tak dobrý, neměl štěstí, nebo že v momentě, kdy je někdo v mých očích fotbalista a hraje to dejme tomu třeba dlouho, tak má vysokou šanci na to si vydělat aspoň nadprůměrný tak peníze. Tak on nebyl jako úplně profi fotbalista, on hrál jakože s klukama jako na vesnici, jo, jakože jasný, jo, ale prostě byl to jako jeho koníček. Chápu. A teďka se k tomu přesunul k tancování. Zvládla by si striptéra nebo neskrz žádlivost? Ne. Nedala byste? Hodně. Viděli jste film Bez kalhot? Jo, já jsem to neviděla, no, já se na to musím podívat, pro mě to trošku, já vím právě, oni právě kluci mají tu show, co mají, tak mají na téma jako tohodle z toho. Aha. A já právě si říkám, že se na to musím podívat, že to je docela hamba, že jsem to neviděla. Ty bys to zvládnul? Mít striptérku? Ano. Ne. Jakože já mám strašně moc kámošek, co různě tancujou, točejí, dělají eskorty a tak dále, že jako já se pohybuju hodně v tady té sféře, tady těch lidí, ale já vím, že jsem prostě furt na půl cigoš, já potřebuji, aby moje frérka byla fakt jenom moje a i když nejsem takový, že bych dával zákazy, můžeš si jít kam chceš, s kým chceš, dělat jakoby co chceš, ale furt je tam ten cigoš ve mně někde a ten prostě chce mít tu holku, jenom. Já jsem hodně jako hodně žárlivý, hodně majetnický, já potřebuji mít holku, která je vlastně na druhé straně spektra, než jsem já. Protože já vím, že já jsem přesně jakoby striptérka v klučičí podobě, akorát to nedělám, ale vím, že... A mohl bys to dělat? Bejt striptér? Mm-hmm.
Já vím, že to zní divně, že ty mě znáš jako alfa samce, ale já možná i tak třeba působím, ale já možná asi i jsem, ale třeba co se týče mýho těla, tak já jako já nemám rád svoje tělo. Nevěříš se v tom? No, jakože jsem realista. Kdyby ses vysekal, kdybych se hodně vysekal, když se hodně vysekal, tak bych dělal nejlepší show. A možná ze srandy bych mohl někdy něco takového hecnout, že bych to jako dal. Okay. Protože mě nedělá problém jako tancovat, hejbat se, snažit se být sexy, samozřejmě u mě sex je hodně silný slovo, jo? Ale jakože nedělám... Jsou ne, protože vím, že když vy budete stát a budete klidně oblečený, tak budou fréři slintat. Já vím, že já, když budu nahej a budu se snažit být sexy, tak fréři nebo frérky budou blít. Takže já to musím samozřejmě jako dohnat pak na tom sixpacku a tak dále, ale myslím si, že bych to někdy mohl zkusit. Asi bych se tím nemohl živit, už jenom kvůli tomu, že jsem známý jako rapper a tak dále. Ale asi bych to sám dokázal překousnout. Já jsem dokonce, když mi bylo třeba 18, tak já jsem tu... A to nevím, si můžu říct, ale jo. Mě když bylo 18 let, tak lidi kolem mě jako kámoši normálně jezdili na Ukrajinu, jakoby frajerky za prachy, starý báby prostě regulérně. A já si pamatuju, že jsem tehdy hrozně chtěl jet taky, protože jsem vůbec nevěděl, co by to obnášelo. Naštěstí zaplať pán Bůh to nevyšlo. Ale já byl jako svolnej k hodně věcem, jako skrz peníze. A tak proč ne? Jako vlastně. U chlapa se na to nahlíží líp, i když je to pokrytecký, je to samozřejmě špatně, má být nějaká jako vyváženost, ale vždycky prostě chlap, když má 100 frajerek, anebo holka, když má 100 frajerek, tak na chlapa se jakoby nahlíží líp. Neříkám, že to je správně, ale doba je pokrytecká. Jak moc volný jsi byl? Jako dělal jsem hodně věcí, ale nejezdil jsem na Ukrajinu starý dávy, takže... Jenom tady v Česku. A ještě zadarmo. Takže já bych to jako dělal, právě zase vzadu, tady směje, zdravíme, ale já bych to asi nedokázal překousnout u svý holky, že jo, ale opět je to jako subjektivně, jenom protože jsem prostě žárlivý retard, že jo, jako možná, kdybych nebyl takovej a neměl bych sobě toho půl cigoše, tak možná bych byl jako, že doba je jiná, doba se posunula, jako když my jsme byli, jako my tři jsme byli malí, že my jsme o nějakých jako pár let reálně všichni od sebe, i když já vyprávím, že bych mohl být váš táta, ale reálně, jako by my, když jsme byli malí, tak nebylo normální to, co se dneska děje, ne, to, jak my se živíme. Každý děláme úplně něco jiného, ale ani profese jednoho z nás není nic, co by bylo obvyklýho, když jsme my byli malí. To znamená, že my jsme vychovávaní v pohledech na věc, který patřičně náleží do té doby, ale teďka se na všechno kouká jinak. Jako když může sedět mis, frérka, co dělá bomby na OnlyFans a rapper v jedné místnosti a dělat podcast, tak už je možný fakt že jo, ale... Jako jo, no. Co kdyby ti frér řekl, že to chce posunout a nechce být jenom stripter, ale chtěl by třeba točit. A nebo by dělal OnlyFans a byl by tam fakt nahej. Ale jakože fakt nahej, že by prostě mě... tak kabel. Jako já si myslím, že můj frér se nemá za co stydět, takže klidně jakoby ať si OnlyFans dělá. Máte v plánu spolu něco natočit nebo vyfotit? Hele, jakoby takhle, přemýšleli jsme nad tím. Já si myslím, že ještě trošičku jako brzo, ale vidíme třeba, nevím. Jako natočit vyloženě jako něco, to zase porno ne. To zase ne, ale třeba nějaký hezký fotky, jako bychom udělat mohli, si myslím. Na OnlyFans a fakt by tam chtěl ukazovat všechno? Ať si ukazuje klidně i díru třeba. Fakt nevím. Jo. To by tě nevadilo vůbec teda? Nevadilo, no. A focení s někým jiným? Nedošlo by k tomu jako sexuálnímu aktu jako takovému, ale že by třeba, nevím, příklad by musel být vedle nahý frajerky nebo něco. Asi úplně nedokážu teďka představit hlavě. Jak jako asi by mi to vadilo, no, to už by mi asi vadilo. Že už? To už jo, to už by mi vadilo. Jestli na to koukáš, tady aspoň vidíš, že máš hranice. No? A on to ví, on to ví, my spolu jako fakt komunikujeme úplně ovšem, takže jako to se bavíme jako o tomhle, takže jako ví, co by mi vadilo, co ne, tak. A on má nebo nemá OnlyFans? Nemá, ale přemýšlel nad tím, že si to založí, no. Proč vlastně ho neudělat, pokud je striptér, chodí s tebou a reálně ty a Xholaky jste jakoby dvě asi největší jako jména na OnlyFans v Čechách, ne, že jo? Tím pádem má asi toho nejlepšího průvodce, že ty můžeš dát rady, typy, triky, co a jak má dělat, aby to fungovalo a asi i promo by bylo v rámci toho, že chodí s tebou dobrý, tak proč to vlastně ještě neudělal podle tebe? Co je ta zábrana? No, já bych ráda jakoby řekla, že je potřeba si upozornit jakoby na to, že když má kluk OnlyFans, tak kdo si myslí, že si to platí? Holky? Ani náhodou. Ne. Vůbec. Jako fuck jo. Ne, jako vůbec. Jako myslíš si, že jako, nebo ty bys si koupila, bys si OnlyFans nějakého kluka? Asi ne.
Tak to mě třeba nikdy. Já třeba taky ne. Jako proč? Já se jakoby... podívám jako na holky, než na kluky. Přesně. Hele, když holka, okay. já se teda jako čistě můj názor, ale když třeba holka kouká jako na porno, mm-hmm. tak jakoby je podle mě nevzrušuje jakoby to, že vidí nahýho chlapa, mm-hmm. ale buď jako vyloženě ten akt, anebo většinou kouká na tu holku. Já nevím, jak to máš ty. Ale je jako, je to tak? Myslíte si, že to má většina holek takhle? Myslím si, že jo. To koně do komentářů napište, holky, jestli na to koukáte. Mě si dejte anonymní profily, pokud nechcete, aby vás někdo dohledal. Ale napište nejenom mě, ale i ostatním, který to zajímá, jestli koukáte v pornu na frajera, na frajerku, anebo na ten akt jako takovej. Jsi jenom na kluky nebo i na holky? Já jsem, jako primárně jsem na kluky, ale jako měla jsem něco s holkou, nebráním se tomu. Ani vztahu. To jsem ještě neskusila, nevím. Jakoby když se to stane, tak se to stane, ale zatím nemůžu říct. Nebudu tady říkat, jestli jo nebo ne. Prostě pokud prostě přijde třeba nějaká holčina, do které fakt jako budu úplně jako hotová, tak stát se to asi může, ale... To znamená, že kdyby... Teoreticky by si mohla, neříkám, že se to stane, doufám, že máš vztah šťastný a že tě i vydrží, ale čistě hypoteticky, kdyby se objevila nějaká frajerka, tak jsi schopná opustit frajera i kvůli holce a bejt ne, to zase asi ne. Takže jako seš fakt primárně jako na jo, kluky. Jo, to jo. A v tom pornu koukáš na kluky nebo ne? Ne. Vůbec jako nikdy se nestalo, že by si jako, že by v pornu byl fakt nějaký brutální, hezký frajer. No dobře, tak jako hezký je, ale mě jako nevzrušuje ta představa toho, že jako je hezký a že je nahej. Mhm. Jako tak. Vzrušuje to, co se tam děje v tom pornu. A ty bys nikdy natočila porno? Ne, nikdy. A proč vůbec? Protože to prostě není vůbec jako můj jako styl, nechci to dělat, nechci, jako když už natočíš porno, tak co pak chceš dělat dál, jako to je úplně, pak můžeš točit tvrdší a tvrdší porno, to je jedna věc, druhá věc je, že prostě jsou jakoby, zase pak jsou určitý věci, které fakt jako patří za mě do nějakého vztahu prostě, mezi jako, ne, všechny, to, chápeš. To znamená, že ani kdyby, dejme tomu, nevím, jestli to je možný, ale kdyby ti přišla nějaká fakt brutální, ale bavíme se o jako, x, y, prostě milionech třeba korun za natočení sextapu s tvým přítelem, který ho miluješ, tak bys to taky odmítla? To je dobrá otázka, no. Bych to možná natočila a pak si koupila ostrov a odletěla tam, už bych se nevrátila nikdy. To milion za sextape a... No nazdar. A za 100 milionů koupíš mácháč, maximálně. Takže to asi... Ne, tak já mám ještě něco našetřenýho, tak to přiložím. Jsi milionářka? Musím odpovídat? Já to nerada, nerada číst, říkám. Nemusí říkat jako čísla a tak vůbec, jenom spíš jako... Jako nějaký peníze mám samozřejmě, mám našetřeno, šetřím se dál, a protože prostě chci ty peníze někam dál potom vložit a to a investovat je nějakým způsobem, ale jako nechci prostě říkat, kolik mám peněz a tak jako... Myslím ale si, makáš, dřeš jako... a jak jsi říkala ještě před začátkem rozhovoru, nejsiš ten typ holky, co utrácí úplně v pařížský zadlosti. Ne, absolutně, vůbec. Dokážeš ohodnotit svůj outfit jako cenově? Třeba co máš na sobě? Hele, mám na sobě tričko ze Shein, nebo tričko. No, já tomu se moc nedá říkat tričko. Já jsem teďka objevil tu aplikaci. Jo. To je strašný diktát, tam mají letní outfity za třeba 400 korun. Ale to je nejlepší, víš co? Já taky, přesně. Já to neznám až teď. Já totiž hrozně ráda jako měním outfity a prostě za určitou dobu mě to oblečení omrzí. Tím pádem si říkám, že je prostě nesmysl utrácet za drahý hadry, lepší je prostě si tam, já nevím, tohle to stálo třeba 80 korun nebo 120, něco takového, prostě jako takový nesmysl. Okay. A to si prostě koupíš, nosíš jednou to. Jednou vezmeš a hotovo. No. Tak já jsem si to koupila na minulý léto, jako celý léto jsem to nosila, pak mě samozřejmě nic, teďka jsem to vytáhla a podle mě příští léto už to mít zase nebudu, že jo, ale jako... Takže tvůj outfit je třeba za pár stovek? No jasně, jediný, co je na mě drahý, jsou boty, to jsem si koupila teďka, Air Force ty stále asi 2-4, něco takového. Což jakoby furt v dnešním světě, kdy 12-letý děcka kupují boty za 10 litrů, No. To je extrém. A jako máš aspoň nějaký kousky třeba jako drahý doma, nebo prostě tě to fakt vůbec nezajímá? No, tak teďka jsem si koupila, já třeba vůbec... Nemám jako kabelky a takové věci. Já mám vždycky jako jednu jedinou kabelku, kterou nosím. Teďka mám třeba tuhle. A ta je... A to mě přemluvila moje kamarádka, ať si ji koupím. Já jsem si... To je Marc Jacobs. Já jsem těch značkách úplně. Já právě taky ne, že? A ona, to je Marc Jacobs kabelka. Říkám, co to je? A je to dobrý, nebo to není dobrý? No prý asi jo, ale... Takováhle malá kabelka stála 15 000 v nějakém jako v outletu ve slevě. A já jsem říkala, jako, že to prostě nechci za to dávat, jako tady tyhle ty peníze. A ona, ne, to si musíš koupit, to je skvělý. A byla hodně drahá, nebo nebyla?
No, stálo 15 tisíc. V tom outletu. V té slevě? No. Kolik to stojí normálně? Nevím, nechci to vědět. Asi raketu, ale to je prostě nejhorší, že do toho se ani nic nevejde prostě. Já si do toho dám peněženku, mobil a už je to jako plný, že jo. A za co nejvíc utrácíš? Za co? No tak teďka za Bolt, no. Protože už přišla jsem o auto, takže teďka za Bolt. A za jídlo. Chápu. Mimochodem, já si myslím, že bychom mohli úplně v pohodě uzavřít YouTubeovou část, protože mě přijde, že úplně u každé otázky se dozvídáme zajímavé věci a měli bychom si to nechat na Hero Hero. S váma na YouTube se zatím loučíme. A kupujte Hero Hero a sledujte zbytek našeho rozhovoru, protože to bude ještě hodně zajímavý. To peprné. Dinks. Ahoj, já vám přeju krásný den. Vítám vás u dalšího podcastu Tělo na tělo s úžasným Erikem. A ještě úžasnější Natálkou. Jdeme na to. Dneska jsme rozebírali, co dělá Kafu, když jí někdo pošle škaredou fotku, ale musí ji ohodnotit. Taky jsme řešili, proč se Kafu těšila na review a co jí měl ukázat. Taky, jestli jsem jí to ukázal. Co všechno hodnotí na přirození kluků, kteří jí to posílají. Jaký s hodnocením pomáhá přítel? Proč po ní chtěl týpek, aby ho ponižovala? Proč si týpek zavřel přirození do klece a natáčel jí to? Jak reagovala na výzvu od Ricky Fane a proč by nešla do kleše ani za několik milionů? Jaký měla vztah s Adamem Kajumem? Proč byl veřejný rozchod s Kajumem složitý a v čem to bylo nejtěžší? Mína i Laduška chodili s jejím ex? Jak vzniklo to, že po rozchodu s Kajumem se s ním vyspala Laduška i Mína, i když byly Kafu kámošky? Jaký vznikly modřiny na ruce po fackování po zadku? Za kolik by šel review do kleše nebo do Red Face? Kafu znala Tadeáše Veselého ještě před klešem? Jaký byl? Proč jezdil Tadeáš v rozpadlý oktávce, když má bohatého tátu? Proč Natka chtěla do podcastu na rovinu, když zjistila, že tam má být host Tadeáš Veselý? Jaká je přítelkyně Tadeáše Veselého? Kafu ji zná od 14 let a řekla nám víc. Příběhy s politikama, který údajně sahali na zadek, teď je si Kafu, anebo tý přítelkyně Tadeáše Veselýho. Jaká kámoška k ní přišla domů a před ní začala Kajumiho kouřit, protože řekla, že se jí líp usíná pod peřinou. Jaký má Kafu body count? Natka a Erik se hádají, jestli body count má smysl. Samozřejmě, že nemá. Samozřejmě, kluka. Že takže to? To bylo vlastně o tom, co my jsme se s Adamem rozešli, že jo, pak jsme se začali bavit a určitou dobu jsme jako spolu něco jako měli, prostě spávali jsme spolu. No a takhle právě večer jsme byli u něj a ona přišla, že se pohádala doma s rodičima a tohle, jestli může jakoby spát u Adama a to. Ta od toho tady až. Jo. Okay. No tak tam spala. Podle mě moc se srovna, jako bizár se moc srovnávat nedá, protože máš několik různých druhů bizárů, že jo. No tak jsem jim řekla, že jestli chtějí vidět kozáci, se zaplatí OnlyFans, že jo. A proč třeba tady to lidi jako začali řvát? Že s jejím tělem bych toho asi moc neporadila, nebo jen z takového, víš, že jsem jako takhle odpálkovala, to bylo jako jediný, ale jinak... Nahrála ti na smeč. Jinak, no, jako... jinak neodpovídáš na hejtek. Vůbec. Mhm. Reálně vypadá v praxi to hodnocení. Jako fakt reálně nedokážu představit, co řekneš tomu frajerovi, aby jeho to uspokojilo. Že samozřejmě asi neřekneš jenom jednou větou, máš ho velkýho. Ne, to, tak, no, tak ty lidi si za to platí, že jo, takže to musí být nějakým způsobem prostě kvalitní. Jako asi jo, trošku, je to takový, jako, je to blbý, že jo, není to úplně jako fajn. No. Zase na druhou stranu jako nemůžu se stěžovat, protože přece jenom jako tím, co dělám, jako těm lidem nahrávám k tomu. X Holakis, který si už zmiňovala na začátku rozhovoru, jaký vlastně máte vztah? Šla do klece. A začala mě tam jako nějak vyzývat a teď já jsem si toho vůbec nevšimla, mě na to upozornil Frýsku, který říká, hele, tamhle tě jako holka vyzývá. A já jak jsem měla, víš, jak prostě jsem měla v sobě ten adrenalin a tohle to všechno, tak já úplně říkám, tak já tam jdu. A cestou nahoru jsem se jako říkala, ale zase se jako trošku uklidně, jako jo. Tak jsem tam přišla, vzala jsem si ten mikrofon a říkám, hele, jako já ti gratuluju k tomu, že máš jako čísla, jo, jako já to cením, tohleto, ale já už jsem se prostě k tomu několikrát vyjádřila, že prostě já tohleto dělat nebudu a prostě... A ona tě chtěla vyzvat na fight, jakože... Na MMA jako, že... fight, no. Jo, občas nějaká jako holčina, co má, já nevím, třeba 2000 sledujících na Instagramu a má jakože OnlyFans, tak tam jede nějaký hejty a tak, protože asi jakože závidí nebo nevím, ale jinak já to neřeším. Tohle. Takže... Já si jedu svoji linii celou dobu, já nekoukám jakoby okolo.